Takže čau. V dnešním videu si teda ukážem, jak jako si dělám nehty, jo. Hele, tady ten jeden jsem si udělal už včera, protože prostě si mě zlomil. Tady ten se mě takhle divej, vidíš? Ten se mě taky ulamuje. To je prostě na hovno, to je gelový, jsem si nechala udělat teď naposled a ty jsou úplně na prd. No, hele, chci vám ukázat, jaký tady mám jako takový mini studio, jo, doma. A chtěla jsem, teď přemýšlím, jako tady se dají všude udělat online jako nějaký certifikáty, jo, jako že máš jako ten kurz na to, jo. Tak jsem teď nad tím přemýšlím, že si ho normálně jako udělám přes internet, jo. A potom, kdyby náhodou to se ta doba jakoby zlepšila, tak normálně začnu dělat asi nechty jako na kšeft, jo. Protože co? Hele, tady za ně platíš 35 Eček, jo. Někde taky 42, podle toho, jako, kdo to je, nebo jako co, jak se to dělá, jo. Takže prostě co, já kdybych si hodila, hele, 30, kdybych 25, jo, tak furt na tom vydělávám, jo. A mám materiál vlastně zaplacený dvakrát. No hele, takže pojďme na to, jo, já vám to ukážu. Takže takhle jsem si nachystala noviny, protože když to budu jako pilovat, pojď se, já mám jako tady takovou tu mašinku pilovací, jo. Budu si dělat tady ty lety. To je takový gel, ale jako takový vytvrzený. Primer potřebuješ, tady mám takový ty tipy, gel, cleaner, tady mám ty hoblovátka takový, jo, to se všechno hobluje, pilničky, lampu, že jo, jasný, pojď se na můj kufr, jo, já jsem jako plně vybavená, jo. Já jsem prostě plně vybavená, jako já mám studio doma, fakt, akorát, že jsou prostě líná a když nejsou líná si to dělat, tak prostě ono mě to zabere tak víc času, když si to dělám sama, víš. No a ono, já mám akrylový ráda, jo, akrylový nehty. A ty smrděj, jo, ty mám ještě takový ten, jak se tomu nadává, poraď mě. Liquid se to jmenuje. A ten smrdí, jo, ten hrozně smrdí. Tak jo, hele, nebudem to okecávat a jdeme na to, jo. Takže, co si musíš udělat? Je tady tenhle ten starý lak, nebo ten starý gel, prostě ohoblovat, jo? Takže já mám mašinku nachystanou, zaplou a jedem. Tady to takhle ohobluješ. Musím si přidat grády. Tak, celý to ohobluješ, jo? Hele, ježišmarja, dívej se. Tak. Proč to vylízá? Tak. Já je chci mít kratší. Takže si je zkrátím. Musím si přidat grády. Proč mě to furt vylízá teď? Tak. Krátíš na délku, jakou potřebuješ. Nejlépe tady tu růžovou barvu z toho taky dostat dolů, jo. Tak, když to máš takhle opilovaný tou mašinkou nebo pilníkem, jo, to ti dá víc práce, tak to takhle ohobluješ dojemna normálním pilníkem, mám čtyřhranej, jo. Tak, potom to máte jaký leštítko, takže tím takhle vyleštíš, sundáš z tohoto, nejlepší nějaký štěteček, jo, ten já nemám ještě. No a
Teďkon se tady tohle ten gel může nanášet dvouma způsobama. Jeden se dává přímo na nechty. Si musím nachystat taky tohle. Musíš se podívat, jaký máš typ nechtu, jo? Já mám docela jako takový velikánský, takže potřebuju úplně velký. To by šlo, no. Tak. Hele, a máš dva způsoby. Buď si ten, tady tenhle ten gel, jo, vidíš to, ten je takhle v tom, v té tubičce, jo. Takže buď si ho naneseš na tady ten typ, anebo si ho naneseš na svůj nehet. Prvně ještě musíš ten opilovaný nehet tvůj, ohoblovaný, tady, kde je tvůj nehet, jo, tak tam trošku dát tady toho primeru, aby se to prostě přichytlo, jo. A já to udělám teda v obráceně, než jsem si to dělala včera. Já si tady dám takhle ten gel. Rozplácám si ho takhle. Nanesu si ho, jo, hezky. Na můj nehet. Až do konce. K tomu lůžku. Jo. To je taková jako piplačka, jo, protože oni tady ty gely jsou taky docela neforemný. Tak. A teď, jak ho mám takhle, tak se musíš taky podívat, abys ho měla takhle u koncích, jo, na konci nechtu. Tak. Tady taky. Protože jak to vlastně zapečeš, tak už ti to takhle zůstane, rozumíš, takže musíš dát bacha. Jo? A jak to takhle máš? I na konci toho nechtu, tak na to ty dáme ten tip. Tak. Hele, tady mám ještě takovou buničinu, to bych potřebovala sehnat. Tím se, to bylo dřív u doktorů, když ti brali krev, nebo co, jak to nastříkali, namazali ti to, vzali ti krev. Teď si dáš tady ten cleaner. Tím si samozřejmě čistíš štětec, jo, tak. A teď si na to dám ten tip. Protože jsem si dala docela jakoby větší vrstvu, tak tím pádem, že ten tip takhle nanesu, tak si jakoby prodloužím ten můj nehet, jo? Tak, teď si to takhle hezky poupravíš. A je to, a zapečeš. Tak. Jo, já nechci moc dlouhý nechty. Takhle stačí. A tady ze spodu eventuálně, když si to otočíš, tak si můžeš ten typ ještě prodloužit, jo? Jo, byste to viděli takhle. Tak. A zapečeme, jo? Nejlépe jen ten jeden prst. Takhle, jo? Tak, chci říct, že ta trouba je načasovaná, jo? Tak, hele, teď se to hezky sloupne, vidíš? Ten máš krásně čistý, ten typ. Tak. Super, no. Hezký. Teď tady mám ten druhý bílej lak. Teda, gel, se taky blbá. Tak, hele. A teď tady tuhleto, to se musí zase všechno opilovat, jo, ty konce a udělat si hezký tvar. Takže na to si vezmu normální pilník. O, taky tady hafo. Jo, a teď tady tuhlety, vidíš to, tak to hezky opiluješ pryč. Jo. Tak a teď u toho pilování zase musíš se dívat, aby ten nehet nebyl moc tlustej. Jo, ze spodu. A
ze zhora to prostě takhle to spiluješ najemno. Uděláš si prostě už ten tvar, jaký toho nechtu chceš mít, jo. Tady ty konečky, všechno u těch lůžek, to všechno musíš si hezky už spilovat, protože už si blížíme k poslední fázi, že jo. Tam se nanese ještě jedna vrstva. Tady tohle toho. Jinýho gelu teď, ne ten růžovej. Ten ne, tady ten druhý. Takhle. Ten bílej. To je takový stužovací zase ještě. Jo, a zase stejným způsobem. To takhle tam naneseš. Stejnoměrně hlavně všude, jo. Tak. Že to bude trošku nerovnoměrný na tom povrchu, to ti vůbec nevadí, protože my to potom dáváme na to ještě normální lesklý gel, konečný, jo. Tak, zase se toho nebojíš, jo. Uděláš si to takhle, hezky na konci. Tak. A hodíš to zase zapéct. Jo? Abych to měla hezky hladký nahoře, tak si na to hodím ještě jednou tady ten tip. Jo, čili tady u těch konců to bude takový vroubkatý, ale to se potom opiluje. A zapéct na 2 minuty. Tip sloupneš a podívej se, jak je to hezky lesklý. Ten nehet je vlastně hotovej, jo? Ale protože tady jsou ty nerovnoměrnosti ještě, takže to musím zase spilovat a udělat si ten tvar, jo. Takže zase pilovat. Normálně si to můžeš taky nanést, jenom tady ty gely, kdo má hezky nechty rovný a přesně mu padnou ty tipy, tak si to vlastně jenom naneseš, dáš ten tip, zapečeš a máš nehet hotovej, jo, jenom ho prostě takhle obrousíš a hotovo, jenomže já mám takový škrpál jakýsi, tak prostě to musím jinak opracovat ještě, jo? Tak, poslední fáze toho nechtu je, že jak ho máme takhle připravený, spilovaný, jo? Takže si vezmeš normálně ten poslední lesklý lak, a naneseš ho na to pod konce. Jak když lakuješ, jo. Tak. No a zapečeš. Jo, takhle vypadá náš lak, teda gel poslední, jo, nesmíš mít ten nehet moc tlustý a to se ještě spiluje potom zevnitř. No a hodíš do trouby. Nachystáš si na ten papírek ten klína. A když je ten lak zapečený, tak vlastně utřeš ty výpotky, které na tom jsou. A tím pádem získá ten gel takový ten lesk. A nehet je hotovej. Tak, vidíš, zapečenej, takže ho takhle zafixuješ. No, super. Takže mám první dva hotový. Ne, ještě kecám. Ještě takhle ze spodu. To si zase vezmeš jiný nástavec. Jo. To si vezmeš koule špičku a to se jakoby ten nehet opucuje ze spodu, jo? Takhle hezky se to tam a ono se ti to zúží, takže nemáš žádný velký krpály.
Super. Zase si vezmeš ten klín a všechno si to hezky očistíš. A ne, ty hotovej. A teď vám chci ukázat, jak si jako plácám taky tu druhou ruku, jo? Protože já jsem pravák, tak je to takový jako náročný. Jo? Takže jsem to vymyslela, že si to dám takhle na nehet, ty gelíčky, tady tyhle ty formovací. No a že to prostě takhle jako tady roztáhnu hezky. A potom na to dám ten tip, jo. Tak. A musí dát pozor pořád, aby ty nechty nebyly tlustý, jo. Tak. Ono vlastně tím, že se na to nalepí ten tip, taky máš takový hezky hladký. Jak říkám, nemusíš to pilovat, jo, jestli máš dobrou formu. Drží ti to prostě takhle, tak jako je to pohoda, jo, tak s tím nic nemusíš dělat, že jo. Ale já chci, aby se mi to rozprostřelo všude. Takže si to takhle tam dám do toho. Jo. A ještě palec potřebuji tady. Já jsem si nanesla ty gelíky, jo. Ačkej, to je nějaký malej. Palec, jo, to je fakt obrovský, protože ty moje... Tak, potřebuji to, aby to bylo takhle. Tak, a zapec do trouby, jo. Pořád sledovat takhle, abyste u těch typů, jo, aby vám to i moc jako neteklo. Aby ty hrany byly hezký. Tak. Aby to nikde nevylízalo. A zapečem. Tak, moji milí, poslední fáze. Lína. Tak. A moje nechtíky jsou hotové. Jestli se na mě dívá nějaká profi vyrábička nechtů, tak jako, sorry, jinak to neumím, ale jako samouk, hele, si myslím, co to mám tady, že to není zase tak nejhorší, ne? Takže dneska poněkud delší video, ale moje nechty jsou hotový. Jo. Já si myslím, že teda jo, nejsou ani tlustý. Jo. Já si teda myslím, že na to, že jsem úplnej like, takže jsem docela dobrý mičurin, ne? Si umím poradit sama. Takže hele, žádnej ten neřád, co nám lítá kolem nosu, mě neskolí. Jo, všechno jsem si takhle tady udělala sama. Jsem za to hrozně ráda. Dodávám, že mě nikdo nesponzoruje. Všechny tady ty produkty jsem si koupila sama. A jsem na to hrozně, hrozně hrdá a pyšná. Tak, hele, nechtičky. A ahoj u příštího videa. Jo, a bylo to docela dlouhý, takže já nevím, no, kratší to neumím, jo, potřebovala jsem na to 2 hodiny a máte to tady vy ve 20 minutách, ani ne, takže čau.